O mój Boże, o mój Boże. Já to vezmu, já to risknu, tu pumpu. A jestli dá zase za 8, tak... Tak nevím, brácho. Slurpík bychom mohli dostat, to by bylo úplně optimální, kdybychom dostali slurpa. To by bylo OP, že ten slurp tady nikde nenajdeme asi. Feels bad, man. Wow, tak ten ho jinak čokuje, kámo. Kámo, give me the bloom! Utek mi jeden frér tamhle někde, o tom vím. Ten týpek se schovává někde v tom baráku. Máme málo nábojů do MK, že jsme to vyplejtovali tady všechno. Kde se schovává dole? Had, co? Počkej, já si budu dát ty shieldy dovnitř. Čau lolkinci, ahoj. Teď je to furt baví, nicméně se budu koukat. Jo, jo, baví, baví. Fortnite mě baví stále, bráško. Potřebujeme matro. V Dusty Devotu potěžíme dost, sežereme nějaký houby. A měli bychom být v pohodě. To bude v pohodě. Hele, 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 hele. Je tady chat, to bude už je ten defaulták. Že je to on? Řekni prosím, že to je on. Bože. Máme ukradla skill. Ukradla mi kill chat, ten měl by můj. Fuha. Škoda. Co se dá dělat, no? Doufám, že se... Že to nenalákalo někoho sem teďkon. Lama, další lama, ne ne. Kámo, prosím, ať tam jsou bounce pady, prosím, ať tam jsou bounce pady. Prosím, ať mi to nikdo nevyžere. Moje lama, moje, já jsem ji viděl první. Já jsem ji viděl první, bro. Sikas, resap, 2 měsíce, vítej zpátky, bráško. Náš věrný, všemi milovaný, koukej, co nám tvůj sub přinesl, bro. Věrný a všemi milovaný Sika nám teď tady plácnul 2měsíční resap. Díky, bro. Díky, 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 mamin, děkuji moc. Tak pojď k papánkovi, pojď, no pojď. Yes, kámo. Bohatá lama. Yes. Let's go. Počkej, nevezmu radši ten
Ne, já nechám tenhle, nechám tenhle. Ty kokozo. Víš jo? Víte o chat? Tak já už ho nevidím. Tak koukáš, že pak sám donesl dobrého. Měl nějaký bombičky, neměl, viď? Nic extra. Feels Batman. Máme launchpad. Mohli bychom se launchpadnout tady na ten kopec a zabít tamhle ty, co se fajtí spolu. To bychom mohli. Ježíš, kámo, nevyšlo to. Naše matematické propočty nebyly správné. Ty, ale hele, čum na to, kolik jich tam je, halo. Tak ani si nemyslím s nima. Stejně musím za nima. Možná bys tam mohl vylítnout za ním nahoru, přes ten nový granát. Já ještě úplně nevím, jak se používá, jakože. OK, tak to bylo víc easy, než jsem čekal. To bylo víc easy, než jsem čekal, chat. Wow. Vychlastáme oba dva a vrátíme se pro ty minis. Tady byly někde ty minis, ne? Nepletu se. Nebo se pletu? Ne, jak aspoň velký poťák. To je jaký pohodička. Jsou tu? Ne, ale je tu týpek. A vypadá, že to neumí moc hrát. To je v pohodě, to je free kill, chat. This is a free kill. Let's go. Kámo, že máš medkity u sebe, že jo? Že ty hráči, co to moc neumí hrát, s takovou medkity u sebe. Kámo. Jak se tu ošmatlával, viděl jsi ho? Ale neměl medkit, no. Jenom bandáže. Bohužel. To je to úplně zabíjí, ten nový granát úplně zabíjí impulzy, je fakt OP. Yes. Yes. Nice. To je snad poprvý za celou dobu, co hraju, co se mi vyplatilo otevřít tady ty dveře a bylo tam fakt něco useless. Teda useless. Něco jakože, co za to stálo, chápeš? Můj bože. Ne, ne, chat. Oh, oh můj bože. Oh my fucking god. Já jsem neměl náboje v tomto míkovi nebo co? Já jsem mě došli náboje v Tommyganu. Ty kokos. Oh, no ty kokos. Máme oheň? Nemáme oheň. Měřič tepů normálně by to chtěl na streamu, kámo, protože teď mi úplně ujebalo. Ty se tohle zase málem nedal, brácho. A stejně potřebuji jako healnout. Oh, díky bohu, díky bohu. Kámo. YouTube bohové se nad náma slitovali.
Děkuju, děkuju za ten medkit tady. Kámo, halo. Holy Jesus, man. Holy fucking Jesus, man. Let's go. Pryč odsaď, kámo. Tady to fakt, tady to nese smůlu. Tamhle je typka. Ta vypadá, že by to nemusela umět tolik hrát. Ta vypadá, že to neumí tolik hrát. Už jenom podle toho soudě, podle toho, jak chodí s mapou v ruce. Tak bychom ji mohli rozeběhnout. Nějak pěkně. Kámo, please, nedávej mi hity. Kámo, halo. Chill boys, please, what the fuck? I need those items. I need them. Kámo, takový tlaky, halo. Týpek na mě čumí prostě, chápeš to? Na tom kopci. Frajer. My jsme se mohli dostat za ním. Nějak. To je jeden. To je jeden chat. To je jeden na kopečku. Raketomety a... raketomety a snipa. Prostě fucking pleb, ok. Máme 3 kámatra. Tohle to bychom mohli vyhrát. Jestli fakt nebudeme mít nějakou epickou smůlu. Týpek už musel dolů. A, už jsou tam, kámo. Pojď mi. Pojď mi. To jsou lopaty. Hej chat, je to naše. Jsou to lopaty. Yeah, bro. Děkuju. Děkuju Fortnite bohům za tuhle hru. Holy Jesus, man. Já děkuju. 2 free killy, pěkně nakonec. OK. OK.